Čo jsem dal lidičky, já jsem Honzek 21. Co to je tady Sasa? Dnes asi tak pro vás připravili maskovat. Tak, začneme tady od Sasaka nebo od tebe? Kubis. Nám se tmá líbí. Já toho že ale schytávám nejvíc, víte to. Já nechci. Já nechci. Já už nehraju. Tak dáme jednou challenge, jako. Ne, nemusím. Bolí. Můžeš. Auto. Ale se mi. Podívej, já to budem. Zase já. Počkej, já to nedal ruku. Jo. Doufám, že z toho nebude rvačka. Ale dej to si. Ne, já nechci. Musíš. Ne, mamo. Pomozte lidi. Já ti nepomůžem. No a co? Řekej něco zatím. Já se budu koukat a budu poslouchat, jak budou dávat. Honz. Vypadá do světa. Dělej. Já ne. Já dlouho. A když je bude chtít dát facku, tak zase od nejmenšího budeme dávat facku. Tak do ruky. Já už nechci, já už nehraju. do ruky. A ty Nejčí. pokračujete. Lidi, to bolí. Tohle je, to dáme jako učící challenge. Jo, mučící challenge. Mučící challenge. Pokračuj. Já už bych tohle video asi ukončil. No. No tak. Tak jo, už to ukončíme. Čau. Čau. Čus, Ando!